Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém profilu u dnešních aktualit. Přeju vám krásný den. Fialova vláda se dnes přesunula na Ukrajinu a premiér Fiala s ministry jednají v Kyjevě s ukrajinskou vládou o miliardách na obnovu Ukrajiny a dalšímu příchodu ukrajinských migrantů do České republiky. Česká vláda prostě nemá čas na řešení problémů našich občanů a firem se zdražováním, jelikož pro premiéra Petra Fialu je Ukrajina na prvním místě. Nechtějí tam už zůstat a předat řízení České republiky jiným? A teď pojďme na první téma dnešních aktualit. Kvůli Evropské unii a Fialově vládě budou auta jen pro bohaté. Brusel za podpory pětikoalice zakázal automobily na naftu a benzín od roku 2035. V zemích Evropské unie má být od roku 2035 prakticky nemožné pořídit si nový automobil na benzín či naftu. Členské státy Evropské unie pod vedením současného českého předsednictví, to znamená předsednictví českou vládou, minulý týden dohodli se zástupci Evropského parlamentu podrobnosti nových pravidel tohoto nesmyslného opatření, které již dříve na Radě ministrů životního prostředí států EU podpořila za českou vládu ministryně Alena Hubáčková za KDU-ČSL. Nová auta tudíž už od roku 2035 nebudou smět mít spalovací motory. Tyto normy jsou součástí tzv. Zelené dohody EU, tedy Green Dealu EU, a klimatického balíčku Fit for 55, který má zajistit emisní cíle EU a tzv. Klimatickou neutralitu. Mimochodem, právě ten Green Deal EU je jedním z těch zásadních důvodů, proč jsou dneska drahé energie a je problém s energiemi v Evropě. Dohoda z minulého týdne přináší i výrazné zpoplatnění automobilových emisí ještě před rokem 2035 a povede k zásadnímu zdražení automobilů, které se tak mohou stát pro široké vrstvy občanů prakticky nedostupnými, se všemi představitelnými negativními důsledky této skutečnosti. Zejména půjde o zánik desítek tisíc pracovních míst v automobilovém průmyslu a návazných oborech, což se bytostně týká České republiky a jejich základních ekonomických a sociálních zájmů, které neschopná Fialova vláda svojí vyjednávací neschopností a ponížeností v rámci Evropské unie nenapravitelně poškozuje. A pojďme k druhému tématu dnešních aktualit. Vláda Petra Fialy chce politicky ovládnout orgány veřejnoprávních médií, aby se vysílaly pouze pro bruselské a pro vládní názory. Poslanci SPD to budou blokovat všemi zákonnými prostředky. Na mimořádné schůzi sněmovny, která začíná zítra v úterý, se má projednávat vládní návrh na změny zákonů o České televizi a Českém rozhlasu, kterým se vláda Petra Fialy a vládní koalice ODS, TOP 09, KDU-ČSL, STAN a Pirátů politicky ovládnout orgány těchto veřejnoprávních médií tak, aby se ve zpravodajství a publicistice vysílaly pouze pro bruselské názory a do televize nadále byly zvány pouze osoby a politici podporující Brusel a Washington a zároveň, aby byla politicky pronásledována a perzekvována opozice. A samozřejmě zároveň, aby v České televizi a v Českém rozhlase zaznívaly pouze pro vládní názory. Namísto toho, aby vláda řešila pomoc občanům a firmám s astronomickým zdražováním, chtějí si vládní strany nedemokraticky a autoritářsky pojistit svoji politickou moc. Vládní koalice chce totiž změnit způsob volby rad veřejnoprávních médií tak, aby v budoucnu volil třetinu jejich členů Senát, zatímco nyní je volí poslanecká sněmovna. To je pro hnutí SPD zcela nepřijatelné, aby prošla tato změna, protože Senát má minimální podporu a důvěru občanů. Jednotliví senátoři jsou zpravidla zvoleni 10% voličů, zastupují tak pouze naprostou menšinu veřejnosti. Jediným orgánem, který věrohodně reprezentuje rozložení politických sil ve společnosti, je sněmovna. Proto má členy Rady České televize, Rady Českého rozhlasu volit pouze tento ústavní orgán. To je náš názor. Vzhledem k důležitosti těchto orgánů pro demokratické fungování společnosti, tím mám na mysli Radu České televize a Radu Českého rozhlasu, by bylo optimální, kdyby členové rad byli voleni například ve všeobecných přímých volbách. Poslanci hnutí SPD budou přijetí tohoto vládního návrhu, aby vláda politicky ovládla Českou televizi a Český rozhlas, blokovat všemi zákonnými prostředky.
Poslanecká sněmovna, volby do poslanecké sněmovny mají nejvyšší účast voličů, je to přes 60%. A jelikož koncesionářské poplatky platí všichni občané, tak je zcela logické a legitimní, že by to mělo zůstat tak jako dosud, aby ty rady, členy rady volila poslanecká sněmovna. Případně, aby to byla přímá volba od občanů, čímž by byla také zajištěna samozřejmě demokratická volba a nezávislost. Tak pojďme k třetímu tématu dnešních aktualit. Evropská unie i Fialová vláda nechrání naši zemi před masovým přílivem imigrantů. Požadujeme trvalou ochranu českých státních hranic. Eurokomisařka pro migraci Ylva Johanssonová byla minulý týden nucena přiznat, že balkánskou trasou přichází letos do zemí EU třikrát více převážně muslimských nelegálních imigrantů než loni a dokonce desetkrát více než v roce 2018. V praxi tak vidíme tragické důsledky katastrofální migrační politiky Evropské unie. Rekordní počet nelegálních imigrantů z muslimských států nyní bohužel zaznamenává i Česká republika. A je jich zde nyní zachyceno v průměru zhruba 200 denně a je to jenom vrchol ledovce, špička ledovce. Příčinou tohoto stavu jsou štědré sociální systémy států Evropské unie, které motivují k masové ekonomické imigraci a rovněž taky zcela nefunkční šengenský prostor, jehož hranice jsou nehlídané a naprosto propustné. Neschopný premiér Petr Fiala z ODS a neschopný ministr vnitra Vít Rakušan, přestože Česká republika už půl roku předsedá Radě Evropy EU, neprosadili ani nenavrhli žádné řešení této neudržitelné a náš stát poškozující situace. My v SPD prosazujeme nulovou toleranci nelegální imigrace a návrat k důsledné ostraze našich státních hranic. Podle pravidel Evropské unie ovšem můžeme kontroly na našich vlastních hranicích provádět pouze 2 měsíce. Poté musíme žádat Evropskou komisi o zvláštní povolení. To je neuvěřitelný, jakými jsme se stali vazaly nějakých cizinců v Bruselu, kteří tady s náma ani nežijí, ani nemluví naším jazykem. Navíc nám k plnohodnotné ochraně hranic chybí 6 000 policistů, čímž se ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN vůbec nezabývá. Policistům tak musí vypomáhat vojáci, což není systémové řešení. Požadujeme trvalou ochranu českých státních hranic. A pojďme k dalšímu tématu dnešních aktualit. Fialová vláda plýtvá veřejnými penězi a zavádí nový zbytečný a předražený úřad. Fialová vláda enormně stupňuje plýtvání veřejnými penězi. Na návrh ministra pro místní rozvoj a předsedy Pirátů Ivana Bartoše plánuje vytvořit nový rozsáhlý státní úřad, takzvanou digitální a informační agenturu, a to za téměř 1 miliardu korun se stovkami nových úředníků. Tento zcela zbytečný a nadbytečný úřad se má zabývat digitalizací, přestože na jednotlivých ministerstvech a úřadech státní správy již útvary a odbory pro digitalizaci dávno existují. Počet nových úředníků v této agentuře má být dvojnásobný, než je počet stávajících zaměstnanců těchto útvarů. Nelze se vyhnout myšlence, že se může jednat o snahu najít pracovní pozice ve státním sektoru pro ty členy a aktivisty vládních stran, kteří jsou obtížně zaměstnatelní. V době, kdy raketově roste zadlužení státu a kdy občané a firmy nemají peníze na drahé energie, skokově zdražují potraviny a miliony domácností mají finanční problémy a vláda tyto problémy neřeší, tak vláda namísto pomoci našim podnikatelům a dalším občanům nesmyslně dále rozšiřuje státní byrokratický aparát a chystá se promarnit a doslova zneužít další miliardu korun z peněz českých daňových poplatníků. V důsledku obdobných škodlivých rozhodnutí Fialovy vlády je aktuálně Česká republika dle žebříčku Statistického úřadu Evropské unie Eurostat v čele pořadí evropských zemích, kterým jejich státní dluh roste nejrychleji. I to je jeden z podstatných důvodů pro okamžitou rezignaci Fialovy vlády. A pojďme k pátému tématu dnešních aktualit. Ministr vnitra Rakušan zneuctil českou státní vlajku a zneužil ji pro svoji politickou agendu. V den státního svátku 28. října, kdy si občané připomínali vznik Československa a účastnili se demonstrací proti zdražování, válce a požadovali demisi vlády Petra Fialy, nechal ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN vyvěsit na státní budově ministerstva vnitra billboard, na kterém byla česká vlajka, vlajka Ukrajiny a mezi ně byl vložen symbolický pytel na mrtvoli, ze kterého vyčnívala hlava ruského prezidenta Vladimíra Putina.
Hnutí SPD považuje tento krok ministra vnitra Rakušana za vrchol nevkusu. A navíc se může ze strany ministra vnitra Rakušana jednat i o porušení zákona o užívání státních symbolů, tedy české vlajky. Tento způsob vyjádření ministra Rakušana hnutí SPD jednoznačně odmítá a požadujeme už dlouhodobě jeho demisi. A pojďme k poslednímu šestému tématu dnešních aktualit. Odmítáme zrušení vojenského letiště Líně u Plzně. Průmyslový areál lze vybudovat na vhodnější místě. Jenom pro vysvětlenou, proč jsem zařadil toto téma do aktualit, protože to skutečně hýbe Plzní a okolí. Je to tam velké téma. Vláda Petra Fialy ODS podpořila záměr vybudovat na místě vojenského letiště Líně u Plzně průmyslový areál, kde měla vzniknout tzv. Gigafactory, továrna na baterie do elektromobilů koncernu Volkswagen. Má se jednat o investici v řádu desítek miliard korun, která ovšem nejprve vyžaduje ve stádiu přípravy vynaložení vysokých finančních prostředků z českého státního rozpočtu. Podle dostupných informací má stát do vzniku tohoto projektu investovat až 9 miliard korun, český stát. Projekt má na jednu stranu přinést vznik 5000 nových pracovních míst, na druhou stranu ho provází oprávněné velké výhrady. Jde jednak o lokalizaci projektu, kde by bylo vhodnější umístit jej spíše v průmyslové zóně na místě bývalé hnědouhelné elektrárny Prunéřov v Ústeckém kraji, kde je i návaznost továrny na případnou těžbu lithia v blízké oblasti Cínovce. Současně z toho důvodu, že v Ústeckém kraji je míra nezaměstnanosti nad celostátním průměrem a tato investice by místním občanům a ekonomickému rozvoji regionu velmi prospěla. Rovněž odmítáme zrušení vojenského letiště v Líních u Plzně, které armáda České republiky nutně potřebuje jako záložní pro vojenské letectvo, je také využíváno vojenskou leteckou záchrannou službou, ale také hojně letci amatéry. Pro plánovaný projekt v Líních není vyřešeno ani zásobování vodou, které je v okolí již nyní nedostatek. Problém představují také pozemky, které leží v areálu letiště a obce se jich nechtějí vzdávat. Hnutí SPD proto tento vládní návrh v tomto pojetí odmítá. Navíc tento projekt odmítá i Plzeňský kraj a město Plzeň. Tak to byly dnešní aktuality, přeju vám úspěšný týden, ať se vám daří, užívejte ještě teplého počasí. No a teď jdu za chvíli přetáčet pořad na televizi Barrandov, diskusní pořad, takže jestli budete mít dneska po 8 hodině čas, mrkněte se na televizi Barrandov, kde budeme diskutovat o nejaktuálnějších politických problémech dneska a těším se na vás, nebo dnešních dnů. Tak mějte se hezky, držme spolu, ať se vám daří.